Za Stalinovy éry se svět přece jen občas dozvěděl o hrůzách jeho vlády. Nikdo však nevěděl o skutečném vlivu muže, který stál v pozadí, Lavrentij Beria. Vždycky jsme měli tendenci pohlížet na sovětskou stalinskou historii jako na historii jednoho muže, Stalina. A případ Berii ilustruje, že žádný diktátor neexistuje sám o sobě, že je vždy závislý na lidech pod ním. A to odhaluje fascinující příběh o tom, jak se jeden člověk může dostat na vrchol pomocí manévrování a manipulace. Česká televize uvádí britský dokumentární film Beria, Stalinova stvůra. Lubjanka, ústředí Stalinovy tajné policie a lidového komisaře státní bezpečnosti Lavrentije Berii. Ve vězeních po celé zemi miliony nevinných lidí procházely takzvaným Beriovým sítem. Stalin represe autorizoval, avšak řídil je Beria. Po 15 let byl Beria nejobávanějším mužem v Sovětském svazu. Bylo to všechno tak odporné, celá jeho povaha. Byl to opilec a byl hrozně hrubý. Říkával, kdo si myslíte, že jste? Mohl bych vás všechny zničit. Beria byl všechno možné, jenom ne komunista. Termín komunista a jeho poslání se u něj vždycky setkával s ironií. Tento muž byl zlý a spáchal množství zločinů, ale současně vlastně pomáhal sovětské moci. Březen 1953. Beria čte oslavnou řeč na Stalinově pohřbu. Zatímco Sovětský svaz oplakává smrt svého vůdce, za scénou se už Beria vidí na jeho místě. Nestalo Stalina, velikého soratníka i geniálního prodlužatele děla Lenina. Když Beria oslovuje davy na Rudém náměstí, jen málo kdo tuší, že Stalinův odaný noh sled má v plánu odvrhnout mnohé z toho, co Stalin zastával. Nicméně Lavrentij Beria, jehož úspěchy byly oslavovány ve velké sovětské encyklopedii, zmizel během 6 měsíců z historie a jeho životopis nahradil odstavec o Beringově moři. Teprve dnes díky uvolnění archivních materiálů můžeme zhodnotit pověst jedné z nejkrutějších postav 20. století. Beria se narodil daleko od Moskvy, v Gruzii, v roce 1899. Jeho rodiče byli rolníci. Bolševikem se stal za revoluce, kdy byl agentem tajné policie. Do 20. let vládl v Gruzii Sergo Ordžonikidze. Zde vlevo se svým blízkým přítelem Stalinem. Šéfem gruzínské tajné policie byl Lavrentij Beria a jeho dopisy Ordžonikidze mu ukazují, že měl základní kvalifikaci pro úspěch v komunistické straně. Uměl lichotit. Drahý Sergo, tvoje důvěra ve mně mi dává všechnu mou energii, iniciativu a schopnost pracovat. Bez tebe, Sergo, bych neměl nikoho. Jsi pro mě víc než bratr nebo otec. Poté, co byl Ordžonikidze povýšen do Moskvy, byl pro Beriu ještě užitečnějším přítelem.
Beria shromažďoval informace o různých členech vedení a pak tyto informace předával prostřednictvím svého učitele, Serga Orjonikidzeho, jenž měl velice blízko ke Stalinovi. Tak byl Stalin stále informován o všem, co se děje. Často tyto zprávy samozřejmě nebyly pravdivé, ale Beriovi se podařilo vzbudit u Stalina pocit, že mu může věřit. Informování Stalina se vyplatilo. V roce 1931 v důsledku Beriových nepravdivých zpráv byl odstraněn vůdce gruzínské strany. Novým vůdcem, kterého Stalin podporoval proti přání vedoucích komunistů Tbilisi, se stal Lavrentij Beria. Beria jako gruzínský vůdce s nadšením plnil jakýkoliv úkol, aby si získal Stalinovu přízeň. Aktivista gruzínské strany Mitrofan Kučava vzpomíná na Beriovo nadšení pro Stalinovy čistky. Jen v Gruzii v roce 1937 a 1938 bylo zatčeno 30 tisíc lidí a 10 tisíc zastřeleno. Beria sám vedl výslechy. Používal bití, násilí a brutalitu, aby si vynutil přiznání i od nevinných lidí. Beria zatýkal lidi, ať byli vinni nebo ne. Rodina Dadiany Makarašviliů byla jen jednou z mnoha nevinných rodin, které byly postiženy, když Beria plnil svou kvótu zatčených pro Stalina. Nespravedlnost a nejkrutější metody byly používány proti zcela nevinným lidem. Můj manžel byl zatčen a mě vystěhovali z bytu. Obvinili ho, že je anglický špion. Můj manžel byl popraven v roce 1937. Popravili také mého 82-letého dědečka, dva strýce, mého švagra, dítě mé švagrové, mnoho členů rodiny a ještě více přátel. Nejlepší lidé byli zlikvidováni. Beria neudělal pro Gruzince nic, jen páchal zvěrstva a přinášel neštěstí. Kdykoliv Beria mluvil na veřejnosti, říkal Gruzíncům to, co Stalin chtěl, aby slyšeli. Ve volbách záleží na tom, aby všichni voliči přišli k urnám 20. června a dali své hlasy Stalinovu bloku komunistů. Beria věděl, že za svůj přepichový dům v ulici Mačabeli vděčí Stalinově přízni. Jestliže chtěl ještě větší moc a majetek, musel se dostat k Stalinovi ještě blíž. Nastal čas zbavit se prostředníka starého přítele a učitele Serga Orjonikidzeho. Beria, který vycítil, že Sergo už má u Stalina problémy, začal jednat. Gruzínští disidenti stále posílali Orjonikidzemu dopisy, které on ignoroval. Beria si opatřil kopie těchto dopisů a předal je Stalinovi. Počátkem roku 1937, když už těch dopisů byla hezká řádka, Stalin si pozval Orjonikidzeho do své kanceláře a zeptal se: Sergo, ty jsi přece můj dobrý přítel, ne? Ano, odpověděl. Pak se Stalin zeptal: a co si teda mám myslet o tomhle? Sergo odpověděl: to jsou politické nuly. Stalin řekl: co ti myslíš, politické nuly? Urážejí mě, napadají a to musí přestat. Zrada přátel se už přežít nedala. V únoru 1937 se Orjonikidze zastřelil.
Krátce na to dal Beria zatknout a popravit členy Ordžonikidzeho rodiny. Beria chtěl víc než jen pracovat pro Stalina. Chtěl být jeho přítelem. Beria si předcházel Stalina i na osobnější úrovni. On a jeho žena Nino se například starali o Stalinovu matku a po její smrti Beria zorganizoval její pohřeb. Péče o Stalinovu rodinu zahrnovala i jeho děti. Beria je zval, aby strávili prázdniny s jeho vlastní rodinou v Gruzii. Ale Stalinova dcera Světlana, strýčka Laru, jak se mu říkalo, nesnášela. Beria se snažil potěšit svého šéfa i tím, že upravil Stalinovo skromné gruzínské rodiště v Gori a změnil ho ve svatostánek. Kolia Melikišvili, Beriův šofér, vzpomíná na jeho nejtroufalejší pokus, jak zalichotit Stalinovi. Beria pověřil místního profesora Erika Bediu, aby napsal knihu o gruzínské revoluční historii, v níž by Stalin vystupoval jako genius. Beria knihu přečetl a řekl Bediovi: všechno je v pořádku. Je to dobře napsané. Líbí se mi to. Jen jedno se musí změnit. Jedna věc je špatně. Tady to jméno autora, Bedia. To by mělo být Beria. Přemýšlej o tom a dej mi vědět, jaká bude tvoje odpověď. Dějiny bolševické organizace v Zakavkazsku měly obrovský úspěch a jejich autor byl oslavován jako velký historik a spisovatel. Kniha byla přeložena do několika jazyků a stala se klasickým textem. Stalin měl vysoké mínění o své úloze v ruské revoluční historii, ale ve skutečnosti byla Stalinova role v Zakavkazsku bezvýznamná. Beria tedy falzifikoval celou historii revolučního hnutí a Stalin se stal hrdinou. Mitrofan Kučava byl jedním z věrných straníků v Gruzii a měl za úkol představit knihu širšímu publiku. Ta kniha měla velký vliv. Podle mého názoru silně ovlivnila Stalinovy vztahy s Beriou. Se Stalinovým požehnáním vycházela dokonce na pokračování ve státním tisku. Se soudruhem Stalinem v čele, bolševici v Zakavkazsku. Pod osobním vedením soudruha Stalina byla založena Pravda. Revoluční boj dělníků a rolníků Zakavkazska vedených soudruhem Stalinem. Neoddělitelná od díla a jména soudruha Stalina. Nevím přesně, co se stalo, ale za nějaký čas byl Erik Bedia obviněn, že je nepřítelem lidu. A kaput. Vragom národa. I kaput posle. Očividně byl popraven spolu s dalšími členy gruzínské inteligence, kteří v té době zahynuli. Beriova rostoucí pověst a přízeň u Stalina neprošla bez povšimnutí v Moskvě, kde probíhaly naplno čistky pod vedením šéfa tajné policie Nikolaje Ježova. Ježov žárlil na ambiciozního gruzínského vůdce a nařídil policii v Tbilisi, aby ho zatkla. Beria se to však předem dozvěděl. V červenci 1938 Beria podnikl nejvýznamnější cestu svého života. Věděl, že Ježov ho chce zatknout, a tak se vydal do Moskvy na riskantní misi obhájit svou věc osobně při setkání se Stalinem.
Beria se ocitl v pověstném ústředí tajné policie NKVD. V tomto rozhodujícím okamžiku Beriovy kariéry se Stalin rozhodl uvěřit jeho verzi, nikoli Ježovově, a fakticky jmenoval Beriu Ježovovým zástupcem. Ve skutečnosti měl Ježova kontrolovat. Beriovy informace byly tak nepříznivé, že během 5 měsíců Ježova vytlačil a zaujal jeho funkci. Ježov se stal komisařem pro vodní dopravu a brzy poté byl zastřelen. Beria se teď ocitl v centru obrovského aparátu tajné policie a čekal na Stalinovy rozkazy. Jeho pověst krutého a bezohledného člověka se z Gruzie do Moskvy nedostal. Zpočátku mnohé oklamal Beriův profesorský vzhled. Když byl Beria jmenován, všichni si vydechli úlevou, protože byl zaveden nový pořádek. Nespravedlivě zatčení lidé byli propuštěni a byla přijata opatření, aby se zabránilo opakování Ježovových metod. Všichni si pomysleli, díky Bohu, začíná nové období zákonných opatření a právní státní bezpečnosti v Sovětském svazu. Takový byl náš první dojem. Avšak zdání bylo klamné. Bylo propuštěno jen nepatrné procento nedávno zatčených, a to pouze z důvodu propagandy. Jak poznamenal Solženicin, bylo to, jako by vám někdo vrátil z rublu jednu kopějku. Skutečnou motivací těchto propuštění byla snaha očernit Ježova, ze kterého Stalin chtěl udělat obětního beránka za excesy při čistkách. Beria neudělal nikdy nic, dokud nevěděl, že to Stalin schválí. Visel Stalinovi na rtech. On smatřil v rot Stalinu. Změna osoby a prezentace neznamenala změnu metody. 10. ledna 1939 ústřední výbor se domnívá, že používání fyzických metod proti zjevným a ozbrojeným nepřátelům lidu je naprosto správné a vhodné. Josef Stalin. Vězení Matroškaja Tišina na předměstí Moskvy bylo jedním z mnoha plných obětí Beriovy nové zákonné vlády teroru. Beria si vzal Stalinův vzkaz k srdci a při nočních návštěvách se zúčastňoval výslechů a mučení. Pro oběti to byl jen první krok na jejich cestě. V důsledku Stalinových 5 letek potřebovala rychle se rozvíjející ekonomika stále více pracovních sil. Historici dosud nevědí přesně, kolik vězňů bylo posláno do stovek táborů nucených prací zřízených NKVD, ale bylo to mnoho milionů. Beria byl natolik praktický, aby si uvědomil, že toho moc nezískáte od vězňů, kteří hladovějí a umírají vysílením. Takže i když podmínky vězňů v pracovních táborech byly stále nelidské, Beria byl natolik inteligentní, že zvýšil příděly potravin a vytvořil takové podmínky, aby z těchto lidí dostal alespoň nějakou efektivní práci. A Gulag přinášel obrovský příspěvek sovětské ekonomice. Jelikož veškerá moc v Sovětském svazu vycházela od Stalina, Beria si uvědomil, že pokud bude Stalina uspokojovat, může si dělat, co se mu zlíbí. Jednou z věcí, které měl rád, byl fotbal. A Beria očekával, že jeho tým NKVD Dynamo vyhraje ligu. Mužem, který mu stál v cestě, byl kapitán moskevského Spartaku Nikolaj Starostin. Starostin se poprvé setkal s Beriou ve 20. letech, kdy Beria sám hrál za Dynamo Tbilisi.
Byl jsem pravý záložník a Lavrentij Pavlovič byl levý obránce v gruzínském mužstvu. Tak jsme se poznali. Později byly naše vztahy jako u všech sportovců vynikající. Do konce 30. let se Berjovo Dynamo a Starostinův Spartak stali zapřisáhlými soupeři. V minulosti byli vyrovnaní, ale Spartak se s pomocí Starostina a jeho tří mladších bratrů dostával do vedení. Berja v záchvatu žárlivosti osobně zatkl jejich předsedu Kozareva, který byl vyslýchán v Lubjance. Řekl, že organizoval teroristickou skupinu a za hlavu té skupiny označil údajně mě, Nikolaje Starostina a velkou skupinu sportovců. Hlavním úkolem této teroristické skupiny bylo prý zabít Stalina. Příležitostí pro údajný pokus o zavraždění Stalina měla být výroční sportovní přehlídka na Rudém náměstí. Nikolaj Starostin, kterého vidíme před velkým fotbalovým míčem, měl podle obvinění vytáhnout spod svetru pušku a Stalina zastřelit. U soudu se nepodařilo prokázat nám obvinění z terorismu. Ale místo toho nás shledali vinnými z protisovětské agitace a z podporování buržoázního sportu. Musím říci, že Lavrentij Pavlovič dobře věděl, že jsme neměli v úmyslu ublížit Stalinovi. Proti Stalina my nebyli nastrojený. Myslím, že ničemu z toho nevěřil. On tomu věřil. Starostinovi bratři byli posláni do táboru na 10 let. Následovali je další hráči Spartaku. V příštích 5 letech Berjův tým Dynamo mistrovství vyhrával. Berja, nejprve v Gruzii a potom v Lubjance, si každé povýšení zařídil tím, že důsledně pěstoval své přátelství se Stalinem. Nyní využil historických událostí, aby uspíšil své další povýšení. června 1941 Němci napadli Sovětský svaz. Stalin víc než kdy jindy potřeboval kolem sebe lidi, kterým mohl věřit. Povýšil Berju do svého mocného pětičlenného válečného kabinetu. Jednou z Berjových nejdůležitějších rolí, pokud šlo o vztahy se Stalinem, byl dohled nad Rudou armádou. Po vypuknutí války armáda samozřejmě získala obrovský význam a Stalin měl vždy nedůvěru ke svým generálům. Proto fakt, že Berija byl stále po ruce, aby zajistil, že armáda bude loajální, byl pro Stalina velice důležitý. A tak Berija spolu se svým zástupcem Abakumovem fakticky terorizoval Rudou armádu. Za války, stejně jako v míru, Berija ochotně snášel Stalinovu paranoju, i když to zahrnovalo hromadné zatýkání a popravy. Speciální složka NKVD, známá jako SMERŠ,
organizovala zatýkání 100 000 vojáků, civilistů a vrátivších se válečných zajatců. Ti byli obviněni z kolaborace a velezrady. Ani generálové nebyli bezpeční. Maršál Žukov, populární hrdina z bitvy o Moskvu, byl Stalinem považován za hrozbu. Beria Žukova neustále pronásledoval. Květen 1945. Vítězství v Evropě. Novým impulzem pro Beriovu práci byla Stalinova nedůvěra k západním spojencům a jejich vlivu, skrývaná za projevem dobré vůle. Jednou obětí Stalinových obav byl maršál Žukov, který se ve Stalinových očích dopustil poklesku, když se přátelil se západními veliteli. Žukov, který byl převelen na podřadné místo v jižním Rusku a obviněn z neskromnosti, nikdy neodpustil Beriovi jeho intriku. Po vítězství ve válce měl Stalin nový cíl. Požadoval, aby Sovětský svaz měl vlastní jaderné zbraně. Mužem, kterému svěřil tento nanejvýš tajný a naléhavý projekt, byl Lavrentij Beria, maršál Sovětského svazu a nositel Leninova řádu. Beria ze své kremelské kanceláře zaměřil svůj organizační talent na naplnění tohoto Stalinova snu. I když to byl možná nejefektivnější manažer v Sovětském svazu, ve vědě se příliš nevyznal. Zástupce ředitele jaderného projektu profesor Igor Golovin hovořil s Beriou během inspekční cesty v novém zařízení. Najednou se otočil a naše pohledy se setkaly. V tom okamžiku jsem si uvědomil, že Beria ničemu neporozuměl. A podle záblesku v jeho očích jsem poznal, že si uvědomil, že já vím, že ničemu nerozumí. Dostal jsem strach, protože to mohlo být nebezpečné. Každý věděl, kdo je Beria a jakou úlohu hraje ve stalinském teroru. Během let Beria propracoval svou taktiku jednání se Stalinem. Naučil se, že když přijde dobrá zpráva, musí být první, kdo ji předá. Srpna 1949 si Beria myslel, že má pro Stalina velice dobrou zprávu. Po výbuchu všichni obdivovali ten velkolepý pohled a Beria se rozhodl, že podá zprávu Stalinovi do Moskvy. Když Beria uslyšel Stalinův znuděný hlas, který pravil "Já už to vím", byl šokován. Očekával otázky a nějakou reakci. Uvědomil si, že zatímco pozoroval ten mrak, někdo jiný zavolal Stalinovi. A že to musel být generál obsluhující telefon. Beria se na generála vrhl, jak to obvykle s lidmi dělal, a křičel: "Vy mě špehujete, stojíte mi v cestě, rozdrtím vás na prach." Beria prostě zuřil. Jak si Beria přivlastňoval zásluhy za práci jiných, jeho prestiž rostla. Jeho postavení významného člena politbyra ilustroval i jeho velkolepý moskevský dům. Avšak tato vážnost byla jen fasádou, jak prozrazuje svědectví jeho osobního strážce, plukovníka Sarkisova. Beria ze mě udělal pasáka. Často jsem přemýšlel o Beriově chování a někdy jsem měl skutečnou zlost, že takový nemorální a zhýralý člověk je členem naší vlády. Jezdil pomalu po Moskvě. Hezká dívka nebo žena zaujala jeho pozornost. Sarkisov musel zjistit, kdo je, kde bydlí, její jméno, adresu a nebo telefonní číslo.
установочные данные, или ее адрес, или ее телефон, и, или просто... A nebo šel rovnou k ní a zeptal se, chtěla byste být hostem lidového komisaře Berii? Je zajímavé spekulovat o tom, zda Stalin skutečně věděl, co Beria dělá. Myslím, že počátkem 50. let se určitě v Moskvě šeptal o tom, že Beria chytá ty mladé ženy a znásilňuje je. Těžko tedy věřit, že by se to ke Stalinovi nedoneslo. Stalin byl ovšem velmi asketický a dalo by se čekat, že to nebude schvalovat. Ale z nějakého důvodu nad tím zamhouřil oko. Stalin dokonce zamhouřil oko nad Beriovou touhou po jedné z nejslavnějších ruských hereček. Když Beria zjistil, že Taťána Okuněvská má příbuzné ve vězení, rozhodl se ji vydírat. Když jsem vyšla ven, stálo tam auto. Šla jsem k němu. Byla velká zima. Z auta vystoupil sám plukovník. Vyskočil z předního sedadla a otevřel dveře. Chtěla jsem mu něco říci, ale v okamžiku mi ohnul hlavu a prostě mě hodil do auta, takže jsem obličejem spadla Beriovi do klína. Auto nastartovalo a neměla jsem čas zareagovat. Sarkisov je zavezl na Beriovu daču u Moskvy. Jsou to strašné vzpomínky. Svlékl se, natáhl se na svou přepichovou postel a prohlížel si mě. Vypadal ne jako medúza, ale jako ošklivá, beztvará žába. Řekl, dáme si večeři. Jste tady odevšad daleko, takže je jedno, jestli budete křičet nebo ne. Jste teď v mé moci. Tak na to nezapomeňte a podle toho se chovejte. Nebudete jíst ani se mnou mluvit? Mlčela jsem. Nevěděla jsem, co mám dělat. Ani teď, když už jsem stará, bych nevěděla, co mám dělat. Uplynulo mnoho let, ale jedním jsem si jista. Mohu mít strach, mohou mě okrást, může mi vyhořet dům, ale nedej bože, kdybych ještě někdy byla znásilněná. Spáchala bych sebevraždu. Taťána Okuněvská byla později zatčena a strávila 7 let v pracovních táborech. Zde, na Stalinově dače na předměstí Moskvy, Beria platil nevelkou cenu za své soukromé zločiny. Každou noc Stalin pořádal nesnesitelné večírky, které jeho nejužší kruh musel navštěvovat. Stalin je nutil, aby se opíjeli a zesměšňovali se, protože mu to dávalo pocit moci. Beria, Chruščov, Malenkov a ostatní byli Stalinovi vydáni na milost a nemilost. Všichni byli nuceni soupeřit o přízeň stárnoucího diktátora. Beria vystupoval jako jakýsi oficiální bavič. Dělal drsné vtipy, prováděl různé kousky členům vedení. Například položil rajče někomu na židli, než si sedl. Rád se předváděl před Stalinem tím, že vytvářel zdání veselí při těchto příležitostech. Ale navzdory Beriově vnější bodrosti se jeho vztahy se Stalinem zhoršily v době 70. Stalinových narozenin v prosinci 1949. Živíte, rodina!
I jiní využívali Stalinovu paranoju. Mezi nimi Berjův rival Nikita Chruščov. Stalin neměl žádný konkrétní důvod nevěřit Berjovi. Tomu však nikdy nevadilo. Když se Stalin chtěl Berji zbavit, obrátil se na obvyklé místo, Lubjanku. Stalin si zajistil podporu Berjova zástupce v době války, šéfa NKVD Viktora Abakumova. Vidíme ho napravo. Historie se opakovala. Stejně jako Stalin využil Berju, aby vyřídil svého šéfa Ježova, nyní měl Abakumov zničit Berju. Abakumov po nás naléhavě vyžadoval materiál o Berjovi. Z toho bylo každému důstojníku tajné služby jasné, že pokud podobný materiál, který dostal Abakumov už dříve, nebyl předán Stalinovi, pak se něco změnilo. Jakoby cestu mezi Berijou a Stalinem přeběhla černá kočka. První místo, na které Stalin a Abakumov udeřili, bylo Berijovo panství v Gruzii. Srdce všech gruzinských pracujících jsou plná radosti. 9. března se v Tbilisi setkal s voliči přední činitel sovětského státu, odaný spolubojovník velkého Stalina, pýcha gruzinského lidu Lavrentij Pavlovič Berija. Mnozí z Berijových stoupenců v Tbilisi pocházeli z gruzínské oblasti Mingrelie. Byli obviněni z korupce a spiknutí. Berija, který byl rovněž z Mingrelie, si uvědomil, že tzv. Mingrelijský případ je jen slabě zastřený útok na něho. Když se Berija vrátil do Kremlu, o této otázce už diskutovalo politbyro. Stalin na zasedání politbyra začal Malenkovovi diktovat prohlášení o Mingrelijském případu. Vznesl otázku týkající se deportace Mingrelianů. V tom stal Berija a řekl, možná budete uvažovat i o mé deportaci. A Stalin odpověděl, když budeme muset, deportujeme vás taky. Tehdy Berija vyšel ven a práskl za sebou dveřmi, což si ještě nikdo předtím nedovolil. Terčem útoku se stala také Berijova vlastní mocenská základna v Moskvě, kde byl stranickým šéfem Chruščov. Berijovi přátelé byli zlověstně odstraněni z klíčových postů v bezpečnostních silách. V době sjezdu strany koncem roku 1952 byly Berijovi vztahy se Stalinem tak napjaté, že se zdálo, že Berju může zachránit jen zázrak. 1. března 1953 se takový zázrak stal. Po jedné ze Stalinových nočních pitek na dače byl diktátor stižen mrtvicí. Když stráže zavolali Berju a ostatní ze Stalinova nejužšího kruhu, ti prostě doporučili nechat ho na pohovce. Když byli po několika hodinách zavoláni doktoři, bylo již příliš pozdě. 5. března 1953 Stalin zemřel. Berija byl zapleten v tom, že se Stalinovi nedostalo lékařského ošetření, ale to se týkalo i ostatních členů vedení. Myslím, že se všichni Stalina báli. Jejich motivem byl možná fakt, že nechtěli použít nějakou léčbu ze strachu, že by neúčinkovala. Také si pravděpodobně přáli, aby zemřel. Rozhodně Berija měl víc důvodů než ostatní přát si, aby Stalin zemřel. Berija neprojevil ani sebemenší smutek. Vůbec nic. Prostě řekl, jak víte, Stalin zemřel. Musíme pokračovat a zorganizovat pohřeb, aby všechno šlo jako vždycky. Tehdy všichni pochopili, že Stalina nikdy neměl rád
a že se ho jen bál. Se Stalinem souhlasil jen proto, aby získal stranické i vládní pozice, které vyhovovaly jeho ambicím. V zápase o nástupnictví po Stalinovi se Beria ihned znovu chopil kontroly nad policií a předběhl tak svého rivala Chruščova. Beria si uvědomoval, že veřejnost a politbyro neschválí druhého gruzínského vůdce, a proto zajistil povýšení svého přítele Malenkova. Beria jakožto skutečná moc v pozadí trůnu zahájil zcela nečekaný kurz, propustil milion vězňů z Gulagu. Usiloval o uvolnění napětí se Západem a o omezení vlivu komunistické strany. Proč? To je dodnes záhadou. Snad chtěl potěšit sovětské lidi, jako se kdysi snažil potěšit Stalina. Beriovi soupeři v politběru byli zděšeni. Po Stalinově smrti se Beria stal hlavou ministerstva vnitra a začal usilovat o to, aby se stal první osobou v zemi. Nikdo o tom tehdy nepochyboval, protože Beria vydával direktivy, aniž by konzultoval Malenkova, Chruščova nebo jiné členy politběra. Mohli jste cítit, že se Beria chce stát mužem číslo jedna. Kdo ví, jakých metod by byl použil, aby dosáhl svého cíle, kdyby se politbyro nerozhodlo Beriu zatknout. Chruščov přesvědčil Malenkova, aby Beriu zradil, a pak se obrátil na armádní kruhy. Chruščov propašoval do Kremlu kolegu z války maršála Žukova, aby zatkl Beriu na zasedání politbyra 26. června. Na tajné schůzi následující týden Chruščov, Malenkov a ostatní konspirátoři chtěli ospravedlnit nezákonný únos svého kolegy z politbyra a snažili se ho očernit. Pevně zaťal své špinavé drápy do duše soudruha Stalina. Dovedl ovlivňovat jeho mínění. Teprve nyní je jasné, jak je nám cizí. Jednáme s nepřítelem strany, jednáme s mezinárodním agentem a špionem. Ústřední výbor se distancuje od tohoto extrémisty, který se vetřel do strany. Beria byl velký zlosyn a falzifikátor. Každý ví, že v osobě Berii se skrývá zločinný, zkažený člověk. Beria odpověděl na útoky svých kolegů v dopise Malenkovovi napsaném v cele. Drahý Georgii, učinil jsem všechny nezbytné závěry z mé kritiky ze strany prezidia a i když jsem se domníval, že bych mohl být užitečný ve vedení, ústřední výbor rozhodl jinak. Ve jménu Lenina, Stalina, jednoty naší strany a rozkvětu naší vlasti tě prosím, Georgii, aby pomohl mé rodině. Lavrentij Beria. Ironií v celém Beriově případu je, že byl obviněn ze zločinu, který bez pochyby nespáchal, a to z velezrady Sovětského svazu. O jeho skutečných zločinech, o tom, že vraždil, že byl odpovědný za vraždy tisíců lidí, se nehovořilo, protože stejnou vinu nesli jeho kolegové. Nechtěli, aby se mluvilo o hrůzách, které se děly ve 30. a 40. letech. Proto si vzali jako záminku velezradu. Ústřední výbor organizoval údajně spontánní schůze dělníků po celé zemi, které tohoto zločince odsuzovali. Řečníci na schůzi odsoudili zrádného imperialistického agenta Lavrentije Beriu. Okolnosti Beriova soudu a popravy zůstávají nejasné, ale podle oficiální verze byli Beria a jeho nejbližší podřízení souzeni v tajnosti zde, na moskevském vojenském velitelství. Beriův starý kolega z gruzínské strany je jediným přeživším členem soudu. Ani jeden z obviněných neprosil o život.
сохранения жизни и так далее, и так далее. Берия, але Берия, ано. Každý den. Několikrát za den prosil, aby vzkázali Chruščovovi, aby mu pomohl a zachránil mu život. Rozsudek byl vykonán 23. prosince 1953. Beriovi zavázali oči bílým šátkem. Přišli vojáci a připoutali ho u zdi. Jedním z přítomných byl generál Batický. Vystoupil dopředu, vytáhl pistoli TT, zamířil a zabil ho prvním výstřelem. Nasadil i z prvního výstřela porazil jeho. Takové byly okolnosti jeho popravy. Beria byl zpopelněn a jeho ostatky byly pravděpodobně hozeny do anonymní jámy na Donském hřbitově, podobně jako u mnoha jeho obětí. Byl to potupný konec. Přesto ho ironii osudu Beria sám předvídal před 10 lety. Stalin byl tehdy hostem na Beriově dače. Při obědě Beria řekl: já vím, soudruhu Staline, že až jednou odejdeš, hned potom skoncují se mnou. Posle vás mě nezabravat. Mě nezabravat posle vás. České znění připravila tvůrčí skupina Petra Zvoníčka. Spolupracovali Taťana Jandourková, Eva Miláčková, Vladimír Brabec, Pavel Soukup, Ladislav Krýsl, Michal Fajt,